Obřad. Nad řekou jitřenka skřehla, s rozbřeskem pestře se zatřpětí. Křidelka na květci sedla, kopřiva před ním smrkla. Když vedl si třezalku k oltáři, tvářičky heřmanku hořely. Přáli si, abych jim ve stáří kořínky spředla i v herbáři. Šuškanda. U olší lišejník špitá, do oušek ryšavým šalmějí. Potokem šine se štika. Slyší je? O čem si šuškají? Pod pláštěm šera se suší moruše, ukryté v nůších. Šmírují, co švestkám sluší. Čeříky plaší déšť. Prší. Ticho noce, chomáčky mechu, zachumí chladivé chvíli. Hluchavky choví se v suchu, chrpy se s vlhkem snad smíří. V chalupě schovaná blecha, chocholky se schlému chvojí, ochotní čechrá a cucha. Chrobáci chodí po pokoji. Pouť. Houká houba spod houbí, že na kdouloň tak silně fouká, až jedna kdoula zbloudila a její kdoulí soused kouká. Tak ať se tak doule nikde nepotlouká. Holubci z doubku zas hlásí, že ta toulavá se loukou kolkou kolkou kolkou. A že se na pouti své potloukla, je teď místo koule polokoulí, neboli polokdoulí z boulí. I brouci broukají z doupa, že se brzoučko k doule bude koupat. Tam umlází ve strouzi, vždyť tam v louži krouží už spousty plodů a poupat, co rozhodlo se úsloví moudré neposlouch. Totiž, že je-li v louži hrouda, je to jistě nějaká zhodná pouta. A je-li navíc svousy a dvou hrba, tedy je to fousatá dvouhrouda. Tak ouvej, jde o chrousta, co schroustá i velblouda.